Tak co? Byla to čabda nebo kelepce? Maďarská zpěvačka Charlotte Zlatnai. Oh Lord, what you buy me in Mercedes-Benz? My friends all drive Porsches and I must make a mess. We tried all my lifetime, no help from my friends. Oh Lord, won't you buy me a Mercedes-Benz? Oh Lord, won't you buy me a color TV? Oh, dining, oh please Lord, please don't let me die. Prove that you love me and buy me that dang. Oh Lord, won't you buy me a color TV? Hey, yes you! A Mercedes-Benz. My friends all drive Porsches and I must make a mess. We tried all my lifetime, no help from my friends. Oh Lord, oh, won't you buy me? A Mercedes. Whoa, whoa. Mercedes. They, hey, hey, hey. All right, thank you, Jackie. Víte o tom, že se říká, že maďarština se vymýká všem jazykům. No, je to částečně, ale i není částečně pravda. Nevěříte mi? Já jsem vybral několik maďarských slov, které naprosto i v češtině, i v maďarštině mají stejný význam. Nevěříte mi? Tak poslouchejte. Gips je gips. Táška je taška. Puding je puding. A co? Pálinka je kořálka. Jenže kanál je sice kanál, ale taky lžíce. A Anne Keschner je zpěvačka a mě by se hrozně líbilo, kdyby mi někdo říkal Anne Keschner, Hana Zagorová. A tohle je Anne Kesch, Štefan Margita. Tak to je taková malá maďarská rozcvička. No a teď už se těšíme všichni na rozhovor s Ciny. Dobře, ale pod podmínkou, že ty budeš tlumočit. V Hogofogo velmi ráda, dokonce i z maďarštiny. Tak, jdem na to. Ahoj, Cynike, dobrý večer, jak se máš? Szia, Cynike. Jóestetki Vánok, hogyvagy? A köszönöm, jó. Děkuji, dobře. Jak dlouho jsi nebyla v Praze? Hány éve nem voltál Prágába? 8 let. Kukačka. Kukačka. Tak na to si můžu taky vykašlat, protože ona umí česky. To ví, že umí. Kukačka, samozřejmě víte proč, jinak v Maďarsku se jí říká Cini, to nám pak vysvětlí proč, ale kukačka se jí říkalo tady, protože ona mnohokrát hostovala vlastně v České republice, tehdy i na Slovensku, a vystupovala s orchestrem Karla Wagnera, stejný orchestr, co Hanka s ním zpívala, a Karel Wagner jí říkal kukačka. No, most mindent elmondtam rólad, všechno jsem řekl o ní. Mesél el a közönségnek, miért hívnak téged Cininek? Řekni nám, proč tě volají Cini? Mert amikor kicsi voltam. Ty jsem byla malá. Akkor ilyen magas, cincogó hangom volt. Tak ona zpívala tak vysokým hlasem. És az édesanyám operaénekesnőt akart nevelni. A maminka chtěla, aby zpívala operu samozřejmě. Aztán kivették a mandulámat. Pak i vybrali mandle. Ez 7 éves koromban volt. Měla jsem 7 let. És akkor lett ez a rekettes ilyen, amilyen. Když vybrali mandle, tak ten hlas samozřejmě už nebyl koloraturní, ale trošičku nižší a začala zpívat pop music. Igen, és zongorázom, 7 évig zongoráztam, tehát annyi megmaradt a klasszikus zenéből. Z klasický muziky zůstalo jenom to, že 7 let se učila hrát na klavír. Ona se stala skutečně nejoblíbenější maďarskou zpěvačkou, vyhrávala jeden festival za druhým, patří a patřila k mým milovaným zpěvačkám.
maďarsky musím podotknúť. Nesmím žiť českým, pretože česká milovaná sedí vedle mňa. Ale řekni. A Charlotte dostala obrovské a jedinečnou príležitosť dostať sa na 3 roky do Londýna. Mit éltél meg Londonba? Hát mindent, ott kezdődött igazán. Zažila som tam všetko. Az életem. Tam začal môj život. V první řadě naučila som sa perfektne anglicky. Elkezdtem angolul énekelni. Elkezdtem járni a világot. Začala jezdiť po svete. És olyan emberekkel és zenészekkel voltam körülvéve. Byla som obklopená takovýma muzikantama. Akik a mai napig is legendák. Ktorí sú legendy do dnešního dne. Például Eric Clapton. Eric Clapton, nemusím prekládať. Jimi Hendrix, Janis Joplin, Mick Jagger, or Elton John, Brian May, a Queen. És még nagyon sokáig szeretnék énekelni, mint például ez a dal is, amit énekeltem, ez Janis Joplintól volt, akivel nagyon sokat voltam Londonban, és aki hát sajnos meghalt. Písničku, kterou právě jste slyšeli, Mercedes-Benz, je z repertoáru slavné zpěvačky Janis Joplin a s tou zažila skutečně nádhernou atmosféru v Anglii, protože byla zvaná do jejího klubu, kde vlastně Janis Joplin nakonec vystupovala. És csak még egy mondat, hogy nagyon boldog vagyok, hogy elénekeltük az Ave Mariát ismételten, mert ezt már egyszer Magyarországon együtt énekeltük. A že je velice ráda, že teďkom si zaspíváme spolu. A co si zaspíváme spolu? Bude to právě Ave Maria. Kit King.